Ahoj, já jsem Romča. A já jsem Štěpán. A vítáme vás u dalšího dílu podcastu Úplně normální. Dnes si dáme téma naše práce, ale hlavně z takového toho pohledu o pracovních pohovorech, co se nám při nich událo, jaké máme třeba požadavky, aby naše práce měla atd. Atd. a tak dále a tak dále. A já hlavně, jak jsme dokázali přejít z dětství do dospělosti, dá se říct. Ano, to bylo hodně bolestivý období. Ano, pořád přebolívá. A my vám chceme ještě poděkovat, než začneme, že nás podporujete na Hero Hero, kde můžete najít bonusové epizody a epizody s týdenním předstihem. Že nás odebíráte na YouTube, lajkujete nám videa, komentujete. A sledujete nás na sociálních sítích, takže děkujeme. Děkujeme vám moc a my jdeme na téma. Hmm, začneme uh, rovnou teda tím, čím začínáme ráno. Mm -hmm, dobře. A to je ranní vstávání. Obe máme to vstávání velmi rozdílné a ten přístup k němu, protože ty poslední dobou usínáš v době, kdy já stávám. <laughs> jo, dá se říct, že jo. No. <laughs> takže chápu, že jsi po ránu unavený a nechci se ti moc vstávat. Já jsem v tomhle trošku sova, no. Hmm, to, to hodně sova, no. <laughs> <laughs> jo, Nevím, jestli sovy vlastně usínají ráno za světla, ale asi jo. Jo, jo. jo no. Takže jsi sova a já jsem ten skřivan a vždycky chodím spát brzo, vstávám taky brzo a hezky mi to vyhovuje, protože... já ty skoro nespíš. Já ale spím, tak jako pět, 6 hodin si dám, no, tak to mi stačí. No, já jich potřebuju třeba 12. Jo, to je taky pravda, když ty jsi sova a ještě potřebuješ víc z toho spánku. Jo, no, je to pro mě docela utrpení, ty ranní stávání do práce. Ale zase rád jdu dřív do práce, abych šel dřív z práce. Jo, ale zas, abyste si nemysleli, tak Romča vstává opravdu do té práce a tam v tolik hodin, kolik tam má být. A jsem hlavně úplně v pohodě, Já ani nepiju kafe. Já jsem se rozhodl nepít kafe, takže ráno nejdu a nejdu si prvně dát kafíčko a hodinu, tak jako kecam s kolegam, kolegy a podobně, to tam vždycky je. Prostě v každé práci, kde jsem byl, tak to tak jako fungovalo. Já to vůbec nechápu. Já první, co chci, tak chci mít co nejdřív udělanou tu práci, a když mám klid. A většinou teda jsem ten zaměstnanec, který uh, udělá co nejdřív tu práci. No a pak mu přijde další práce, že jo? To je právě tak chyba, ty jsi to prostě ještě celý nepochopil. nepochopil. Ty to musíš prokládat těma kafíčkama, protože jakmile uvidí, že jsi takhle schopnej, tak dostáváš novou a novou nálož. No a ještě ty ostatní tě nemají rádi, protože ostatně vypadají hrozně líně, že jo? Ale oni jsou líní. A to se neříká přece takhle. No, a to je jedno, ale každopádně mě těší, že teda do té práce chodíš hezky takhle včas. Já taky vlastně nepiju kafe, takže tam vždycky přijdeme, jsme docela fresh. Ale mám právě rád, že no, když tam chodím, já fresh nejsem. <laughs> to, že nepiju kafe, neznamená, že je to kvůli tomu, že jsem fresh. <laughs> ale, ale jako jo, dá se říct, já jako naběhnu. No, to je důležité, že systém naběhne. Doufám, že to není třeba nějaký Windows 95, ale trošku už něco moderního. Ale já mám právě rád, když takhle přijdu brzo ráno do práce a mám třeba ty tři hodiny, kdy tam v podstatě skoro nikdo nedí, je tam ticho, klid a já tam si většinou udělám ty práce nejvíc a pak začnou chodit právě ty kolegové, co mají rádi ty kafíčka, chtějí si chvilku povídat, tak já si s nimi popovídám a pak už začínají takový ty schůzky jo, těch devíti a je to právě fajn, že tenhle ten čas brzo ráno je pro mě nejproduktivnější No ale ty chodíš do práce hrozně brzy. Ty si šel do práce třeba v pět v šest a já když si představím, že jsem třeba přišel na devátou do práce někdy, tak ty už jsi měl vlastně skoro všechno hotový a už jsem mohl jít skoro domů. No to ne, tak to bych měl čtyřhodinovou no, nebo tříhodinovou pracovní ale dobu. No, ale tak máš polovinu za sebou. Skoro polovinu, tak když bylo 9, tak jsem měl tři hodiny za sebou, ale bylo vtipný, že někteří kolegové chodili třeba na desátou hodinu a ty prostě přišli v momentě, kdy já už měl půlku dne za sebou, no. To Bylo no, hezké, ale neuvěřitelný. To bylo v práci, kde to šlo. A já jsem shodou okolností dneska nastoupil na nový místo hmm. a tam to tak úplně nebude, protože ti naši klienti jsou aktivní prostě v takový ty běžný kancelářský, pražský eh, časový době, což je od těch devíti do těch pěti nějak. No tak hmm. budu teďka muset se přeučit a být eh, noční noční uh, dravec, já, já jsem taky byl právě zvyklý chodit dřív do práce, protože jsem byl právě v Plzni, že jo, jsem bydlel. A Praha, v Praze tak prostě musí být. Tam prostě to, tam ty lidi nejsou v té firmě třeba hmm. právě. Tam že se musíš vlastně přizpůsobit té firmě, no. No a pokud samozřejmě máš tu práci, kdy hodně potřebuješ k tomu svýmu výkonu ty kolegy, tak tam to samozřejmě nejde. Já jsem předtím měl práci, kdy jsem právě chodil na tu šestou, že jsem si prostě dělal svoji práci na počítači a třeba jsem potřeboval ty kolegy jednou, dvakrát za den, takže tam jako tohle právě bylo dobrý a nebylo potřeba s někým jako nějak interagovat, no. Okay. <laughs> a bylo to smutný takový. Okay. Hmm. Hmm. Dobře ještě před tím ranním vstáváním, tak bych šel hlouběji do minulosti. Uhum. A to, když jsme chodili do školy. Protože já jsem si minule srovnával práci a školu. Protože mě hodně lidí říká takový to, no já bych byl teďka rád za to, kdybych prostě si sednul do té školy, do té lavice a jenom poslouchal toho učitele. A nemusel nic pracovat. Nemusel nic nic dělat. Já bych to tak strašně jako chtěl jít zase do té školy. A já vždycky co, jako jak, jako, to je pro mě, škola byla nejhorší období mého života, protože tam musíš sedět, poslouchat tu autoritu, která něco vykládá a, a, soustředit se jako celý den na něco, co dělat nechceš a nemít tam tu jako svobodu, mně přijde, že já jsem osobně ve své práci mnohem svobodnější, než to chození do té školy, ale asi záleží taky na, na profesi, no. Hmm. Já jsem měl strašnou základku asi do sedmý třídy jsem měl takový stavy, jakože bolesti břicha a podobně, když jsme měli něco psát, nebo každý den když jsem šel do školy, tak jsem měl strach, že něco takového bude. Protože nás jako fakt deptali, ty učitele. Takže celou základku ona byla celá složitá a těžká. Takže, na nás měli hodně velký očekávání. A pak třeba od té osmý třídy, tak mi přišlo, že jsem to konečně jako pochopil, jak to funguje. A začalo to být trošku lepší. A pak na střední, tak už jsem chodil rád do té školy, a už to bylo jiný, protože to bylo skoro jak práce. Tam, jsem, tam jsme skoro jenom vytvářeli pořád něco. Je pravda, že ta střední už byla jako zaměřená na to, co tě baví, takže to, to... byl asi problém, třeba u mě největší na těch základce, tak jsme tam prostě měli předměty, které mě vyloženě nešly a nebavili. A no. na té střední už jsme tam měli prostě ty odborné předměty, a to bylo fajn. Hmm. Právě. A ještě ke všemu docela byl problém, ne že bychom měli špatný učitele na základce, ale někteří podle mě tu práci neměli dělat. <laughs> jo, že bylo vidět, že je to hodně štve, když na to i teď jako v dospělosti vzpomínám, tak, tak to bylo fakt jako šílený. A to ti pak samozřejmě trošku poznamená i, i v tom učení, že jo. A je pravda, že tu práci mám asi taky radši. Jo, že jako rád se učíš, ale to se už učíš už sám, že jo, třeba. Takže ta práce je taková, že je to vidět trošku i víc, že víš co, když sedíš v té škole a něco děláš, prostě jenom učíš, tak vlastně na něčem pořádně skoro nebuduješ, protože to není tak jako by vidět, jo, budeš samozřejmě na sobě, ale tomu jako dítěti si to neuvědomoval, že jo, moc. Hmm teď, když jsi v té práci, tak je to už takové, takové příjemnější. Je to pravda, hlavně v té práci, teda aspoň my děláme věci, co nás baví, co jsme si tu práci zvolili samozřejmě sami. V té škole děláš věci, které mi kolikrát přišly úplně jako z cestní k něčemu, samozřejmě chápu všeobecné vzdělání, ale na co sakra třeba potřebuji vědět něco takového jako konkrétního, co v životě jako nepoužiju. Někdy se mi to hodí v, v deskovkách. Jo, no. jo, někdy, někdy jo. Tam, tam to použiju, ale jinak moc ne. No. To jsme se trošku dostali obloukem k tomu, na co jsem chtěl navázat a to, jaký hodnoty, jaký parametry musí mít pro tebe práce, abys jí přijal, abys jí mohl dělat a aby tě bavila. Hmm. Málo kdo má takový luxus, podle mě. Jakože je pravda, že v dnešní době už to není tak, že lidi musí dělat to, co nechtějí dělat. Jo, té práce vlastně je docela dost a je rozmanitá. No její až moc teďka. Její až moc. Právě jsou opačné problémy, že je málo zaměstnanců. Přesně tak. Ale pořád mi přijde, že až všechno jako nemůže splňovat, si myslím. Ale jako samozřejmě mám takový jako nějaký dream, ale já jsem toho názoru, že je možná někdy lepší zůstat jen u toho snění. <laughs> že to snění je vlastně to nejhezčí na tom. Jo? <laughs> Jakože realita je pak už trošku jiná. přesně tak. Mám i vysněný job, ale vím, že ho asi možná nikdy dělat nebudu a směřuju se s tím. A vlastně mi to ani nevadí. Počkej, to byla ta uh, profesionální uh, manželka. Ne, profi wife. No, neboli Trofi wife. No, je něco jiného. Okay, dobře. To se stane. No, uh, ale co, co by měla? No, měl bych tam dostat hodně peněz, mm -hmm. to je jako základ mělo by mě to opravdu naplňovat, bavit, mělo by to mít i nějaký přesah, protože potřebuji dost v práci dělat něco, co má smysl. Jo? ono jako víceméně skoro všechno může mít dávat smysl, jo? i když budu, nevím, třeba dávat dohromady nějaký šroubky, protože díky tomu se pak stane to, že z toho třeba vytvoří televizi a ta televize lidi baví, dělá to, aby nebyli lidi ve stresu, takže všechny vlastně zaměstnání mají smysl. Ale já vím, že mám cíl a to bavit lidi. To vím, že chci dělat. Takže chci, abych aby v práci dělal něco, co lidi baví. Ty máš nějaké své kritéria. Jo, samozřejmě, že mám, ale jak jsi říkal, bavit lidi, tak jsem si představoval tebe v nějakém klaunském obleku, jak chodíš po ulici a bavíš lidi. <laughs> Já jako ně můžu i tančit, jenom utyče třeba, bavit lidi takto. No tak, do toho. <laughs> ne, jako chci, abych lidi třeba rozesmíval. Mm -hmm. Jo, něco takového. Já kdybych taky tancoval útyče, tak bych lidi určitě rozesmíval. <laughs> <laughs> A dělat klauna, to mě taky napadlo. To jsem taky někdy přemýšlel, že bych chtěl dělat. To <laughs> jako šílený, ale, ale vlastně by se to líbilo. Klauni jsou strašidelní. Klauni no, jsou strašidelní ve finále, ale dá se udělat nějaký vtipný hezký. A hlavně clown nemusí být jenom clown, jakože víš, jako, že clown spíš beru jako to, že je to člověk, který fakt jako baví lidi. Tak stand-up komik třeba. Stand-up komik, no. no. přesně tak. Ale to teda hodně těžký, tak nevím, jestli bych to dokázal. No. Můžeš tady nám někdy udělat nějaký sketch. Dobře, uvidíme. Nějaký výstup. Dobře, no tak moje požadavky na práci jsou. Dřív to bylo to, aby mě to bavilo a posouvalo a abych se tam něco naučila, vždycky nasál ty informace a pak je mohl používat dál a dál. Hmm. Ale teďka s tím, jak trošku stárnu, tak se mi ty hodnoty trošku mění k horšímu. A na prvním místě jsou prostě money, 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 protože mám nějaké i osobní sny a ty prostě za pár peněz nedokážu jako udělat, no. Tak... No já ti to nebudu vymlouvat, ale určitě chci říct divákům, že třeba já naopak prožil to, že raději budu v práci, kde budu mít třeba o pět tisíc míň, než Práci, kde budu mít o 5000 víc, ale budu tam ve stresu a nešťastný. Jo, to já určitě mám taky takhle, jo, ale předtím jsem to měl asi víc. A snažil jsem se teďka najít práci, kde právě to se to všechno jako spojuje, že máš víc peněz. A zároveň to splňuje i ty požadavky, kde jsem jako šťastný po těch ostatních stránkách. To je že, ideál. Že by mě ta práce měla bavit, měl bych se tam něco naučit. Většinou ještě vždycky, když se hlásím do nějaké nové práce po nějakém čase, tak to je práce, na kterou si myslím, že nemám. jo, Že jdu do, do takového. Dobře, dobře, že se někam posouváš. No. Já jsem teď vlastně odcházel i hlavně kvůli tomu, že už jsem se tam cítil jako ryba ve vodě a už mě tam jako nic moc nepřekvapovalo, nebyl jsem tam v tom stresu, tak já se takhle rád jako sebe mrskám a rád se chodím do toho stresu a pak nadávám. No, no ale než teda jdeš do té práce, tak musíš projít nějakým pohovorem. Máš nějaké bizarní historky z pohovoru? Já jsem teď myslel jenom na ty hezký pohovory. Ale trošku vlastně trošku bizardní, jsem zažil. Zažil jsem, že jsem šel na pozici a ve finále to vůbec nebyla ta pozice, že schválně ji nazvali jinak. Tak to jsem normálně řekl, jako, sorry, ale mm, v tom inserátu jste lhali. Se v zábavním průmyslu, nebo jak to bylo? Ne. <laughs> Byla to jiná pozice, ale prostě ve finále to bylo úplně něco jiného. Takže jsem řekl, že, že takhle určitě nemůžeme začít. jako. To je to je vlastně, to už ze začátku začínáme dost blbě, že jo, když tě kecají. A jak by to bylo dál. Hmm. A taky se mi právě stalo taky to, že jsem šel na pohovor a čekal jsem, že tam budu sám. A najednou tam se mnou bylo dalších 12 lidí. Ale jako reálně se mnou ty lidi jako procház, prošli tím pohovorem taky. Že jsme se před sebou představovali. Takže jste byli v takovém tom kroužku, jako? Jo, jo. jo. Bylo to fakt děsivý my jsme zvládli v pohodě a je to dobrá zkušenost taky samozřejmě, ale jako nižtve, že, že, že jsme na to nebyli vlastně připraveni, hmm. jo, což podle mě taky je docela nefér. A pak se mi taky stalo, že jsem šel na pohovor, už jsem prošel asi třeba třema kolama, už jsem dělal i nějakou nějaký práci a podobně. A když už jsem šel do té práce a už to mělo být uh, zaučování vlastně, tak jsem zjistil, že je to další kolo pohovoru. A dělal jsem zase práce celý den nějaký zkušební. A to vím, že bylo taky šílený, protože jsme tam přišli tři, uh, dali, zadali nám ten úkol a všichni si to mysleli, což jsem se pak bavil s těma dalšíma účastníky, že vlastně taky už si mysleli, že to už je nějaký jenom, už jako, že už nás tam zaučí. A dali nám tolik té práce vlastně, že oni nás chtěli vyzkoušet, jestli dokážeme pod tlakem pracovat, že i jeden ten účastník mé odešel. Mm -hmm že jako, proč ne? Říkal jako, že já jdu na oběd. A pak už prostě nepřišel. Tak si oběd protáhnul, byl dobrý. No bylo to, bylo to vtipný vlastně, no. jsem na ten oběd nešel, já jsem to chtěl udělat co nejdřív, že jo, takže jsem to odevzdal a hned jsem šel do háje. A hmm. tu práci jsem teda získal, no. No Ale, tak. Bylo to vtipný. Já mám teda jenom asi jeden bizár, takový hlavní, že já jsem vlastně jednou Prošel výběrovým řízením, prvním kolem, druhým kolem, dělal jsem zkušební úkol, pak jsem tam přišel na den, tam jsem taky dělal nějaký zkušební úkoly už rovnou na místě a pak mě zase za týden napsali, že tu práci jsem získal, že jsem vyhrál to výběrové řízení a že mi do týdne pošlou všechny smlouvy, já si je pročtu, podepíšu a... Máme hotovo. Hmm. Takže já už jsem začal zařizovat tehda můj jako odchod z práce a že vlastně teda nastoupím někam jinam. A po týdnu nic, přišla žádná smlouva, tak jim píšu, volám, jako co se děje, jestli by mi to mohli poslat, jestli na mě nezapomněli, že se připomínám. Další týden nic, žádná odpověď, volal jsem tam nic, nic, nic a po 14 dnech mě přišla odpověď, že se omlouvají, ve finále to bylo vlastně tři týdny od začátku, toho, když jsem se dozvěděl, že jsem to výběrový řízení vyhrál a omlouvali se mě, že jsem sice to výběrový řízení vyhrál, že mě gratulujou, ale že klient, pro kterého jsem měl hlavně pracovat, tak že jim nějak jako odpadl a tudíž pro mě nemají práci. Takže mě gratulujou, že jsem vyhrál, ale že někam prostě nenastoupím. Oh, yeah. Na jednu stranu jsem měl jako radost, teda, že jsem vyhrál, ale bylo mi to k ničemu, no. Jo, no. Tak to bylo takový smutný. Tak jako když vyhraješ teď Superstar. Jo. Super, ale ti to k ničemu. Asi tak, no. A ještě se mi vlastně stalo to, že když byl covid a byl takový jako, co spíš byl můj osobní bizar, protože vlastně nebylo moc co dělat, tak jsem se hlásil jednu dobu nebo jeden týden, kdy jsem se opravdu nudil a byl jsem prostě doma na home officeu, tak jsem se hlásil na různé pozice, ale úplně třeba jako jsem bydl tehdy v Hradci a hlásil jsem se na pozice v Praze, kde mě bylo jasný, že já se někam v té době stěhovat nechci hmm. a prostě jenom, aby jsem si zkusil nějaké výběrové řízení, tak jsem se přihlásil do výběrového řízení a naštěstí mě nevzali, hmm. takže to bylo jako fajn, ale přišlo mi jako fajn si to výběrový řízení prostě po letech jako zkusit, abych zjistil, jaký mají vlastně ty lidi v těch agenturách očekávání, nároky, no. co zadávají za úkoly, takže jsem jako trošku jako je tam potrolil a plejtval jsem jejich drahoceným časem, ale aspoň jsem si zkusil, jaký to je no, po dlouhé době. Teď jsem si ještě vzpomněl na jednu věc, že když mi někdo na nějakém pohovoru se zeptá, kde se vidím za 10 let, tak jako na 100% vím, že toto není firma pro mě. To, to mám stejně, no. I co plánujete tenhle rok, do konce roku, mm -hmm. tak je jako fakt divná basic. Jo otázka. To se mi taky stalo, že jsem tak někdo zeptal. A ještě jsem, jsem, si vzpomněl, že se mi stalo taky jeden bizar. A to bylo, když jsem byl ještě mladší. A šel jsem na pohovor, kde jsem vlastně získal tu pozici. A ten týpek, ten majitel té firmy na mě, jestli chceš tuhle pozici, tak musíš okamžitě opustit svoji práci a jít sem. Prostě, abych nerespektoval dvouměsíční výpovědní lhutu u jiného zaměstnavatele. Jakože já jsem byl mladý, tak jsem to moc jako nechápal. Ale nedělá se to. Jestli na někdo po vás bude chtít, tak je to hodně velký red flag. Takže jsi to vzal, odešel. No, vzal jsem tu pozici, protože jsem byl mladý a byla to mnohem, mnohem lepší pozice, než jsem předtím dělal. Jsem tu práci nebral vážně, tu předchozí, to bylo jenom takový mezi, mezi školama. Ale stejně jsem v té firmě nezůstal, protože to fakt nebylo dobrý. A odešel jsem vlastně ještě v, ve zkušební době. Hmm, takže pozor, jeden red flag je teda tohle, když po vás budou chtít odejít z té předešlé práce hned a druhý, kde se vidíte za 5-10 let. Jo? Takže máte takový dva typy od nás. Přesně. Kam, do jakých firm nechodit. Super. Tak jo, no mě ještě přišlo trošku blbý při těch pohovorech, že hlavně po škole, po mně chtěli tu praxi, hmm. ale já jsem jako nevěděl, jestli tu praxi mám, kde ji mám teda vzít, když mě nikdy nechtějí vzít, když po mně všude chtějí tu praxi. A už jsem mi slyšel, že při stáže nejsou praxe. To, to už je docela hard, no, že stáže nejsou praxe, <laughs> tak co už má být teda ta praxe, nebo Kdy? jak se do těch firm máš teda vlastně dostat? No je to To jest to zajmowi, no. Co, ty, co właśnie chce ten zamieszkawca, że on właśnie... Człowiek to już nie wie. Hmm. Ja miał měl... naštěstí docela dobrý zaměstnavatele ze začátku, že dávali šanci právě těm, těm absolventům škol. Hmm. A tak díky tomuhle nastavení té firmy, tak jsem se tam vlastně dostal, jinak by se tam prostě neměl šanci dostat. No. Já jsem taky pak měl velký štěstí, že jsem šel do jedné agentury tady v Praze, kde jsem dělal kameramana a střihače. A tam mě právě ten šéf víceméně ukázal ten dospělácký svět. Hmm to vlastně ten přechod na tou dospělost byla aspoň o něco trošku jednodušší, si myslím, že mi jako fakt ukázal, jak to trošku funguje. A hlavně mě, mě tím provedl dost dobře. Jo, to je vždycky nejlepší. Ale já jsem třeba tu první práci, tak jsem ji vzal za docela malou výplatu protože by jsem opravdu asi neměl šanci jinde získat tu praxi, takže jsem byl za to rád. Ale taky jsem tam hodně narazil ohledně mých představ o té práci, protože nás vlastně na škole něco naučili, hmm. že tohle je správný postup, takhle se to dělá. To bylo takový to akademičtější myšlení, že takhle se to prostě dělá správně. A pak v praxi jsem zjistil, že kdybych to takhle dělal, tak nikdy nic za prvý neudělám. Bylo to pomalý strašně. Ty nároky toho zaměstnavatele byly úplně jiný, jo, že vlastně dávali důležitost, kladli důležitost hmm. úplně na jiný hodnoty, než na to to dělat takhle jako správným způsobem, protože ty lidi, kteří se pak dívají třeba v mém případě na tu reklamu, kterou jsem dělal, tak jim to je jedno, jakým správným způsobem to uděláš, hmm. jo. Já jsem třeba vůbec nevěděl, že existují nějaké fotobanky, <laughs> že si tam prostě, si to zaplatíš, můžeš si tam něco stáhnout, nějakou fotku, nějakou grafiku, tu si tam pak vložit do toho svého do návrhu, upravit si to. A nás prostě ve škole učili, že si to všechno musíš vytvořit sám od začátku. Hmm. Což je fajn to umět, ale prostě v praxi, kdyby si to každý tvořil takhle od začátku, tak se nikdy nic v životě neudělá, nebo to bude tak pomalý, hmm. že smůla. Je to tak no, ale to ti ve škole neřeknou. Ve škole ti svoji ukazují tu těžší formu a protože když děláš něco víc náročnější, tak pak už je jednodušší dělat ty lehčí věci. To je jako když prostě se učíš třeba na starém autě a pak už se ti dobře řídí v tom novém vymakanějším autě, že jo? Mm, je to tak, no. No a jak jsi ty prožíval ten přechod z té školy, z toho dítěte v vozovkách, do toho dospěláckého života? No, pro mě to bylo upřímně utrpení, protože mě skončila střední škola, jsem odmaturoval a... Já jsem vůbec nevěděl, co chci dělat. Jo, já jsem hodně přemýšlel nad tím, jestli ten obor, co jsem vystudoval, jestli chci dělat. Na vysokou jsem už nešel, ale zároveň jsem mi nechtělo jít do práce, protože jsem na to prostě nebyl psychicky připravený. Ale samozřejmě musel jsem jít do práce, takže jsem do té práce šel. S okolností jsem našel i docela jako dobrou práci v tom mým oboru, takže jsem měl aspoň zaškrtnutý, že mám teda nějakou praxi. Ale ten přechod tak jako bolel, to fakt bolelo, jako já jsem vůbec nechápal, proč to musím dělat, no? proč? <laughs> proč musím chodit do té práce. Jo, fakt jsem mi nechtěl, fakt jsem byl ještě takový, mě přijde nevyspělý dítě. A už jenom takový to pravidelný stávání mě hodně bolelo, protože na, do té školy jsem ne, nestával pravidelně, my jsme měli každý den vlastně jiný začátek toho vyučovacího dne. A tady se prostě chodilo pak na tu osmou a prostě to bolelo. Jako pak to bolelo a sedět tam prostě těch 8 hodin a pak jako po těch 8 hodinách jít domů, tak to bolelo, no. Ale je pravda, že ta moje první práce byla na to taková jako víc striktnější, že teďka mám hodně flexibilní tu časovou dobu a je to takový víc friendly, tak to byl takový pro mě ostrý začátek, no, ale myslím si, že jsem to měl ještě v pohodě, že jiný začátky jiných lidí byly jako daleko horší. No já jsem to měl po škole taky trošku dost hard. Já jsem chtěl jít na vysokou, ale stalo se mi to, že jsem se hlásil právě přímo na to pokračování, co jsem studoval na střední, ale tam brali jenom 10 lidí na tu vysokou a hlásili se tam prostě všichni možní a hlavně i jako cizinci. A vím, že jsem šel dělat talentovky. Na těch talentovkách jsem byl mezi 12. A já byl mezi těma dvouma, který neprošli tím stítem. Jakože dokázal jsem překonat všechny ty lidi, kteří se prostě všichni hlásili, líbil jsem se jim a když jsem šel dělat, den, jsem dělal ty talentovky tam, tak mezi těma dvouma jsem byl já. A taky bylo vtipný to, že já jsem oh, hned teda po škole šel dělat do takového většího korporátu, takže když jsem dělal ty talentovky, tak jsem si i bral dovolenou na ty talentovky. A bylo to velký probuzení z nějaký bubliny, kdy jsem pochopil, jak vlastně funguje teda ten dospělácký svět a ten korporát ti to jako dost ukáže. Takže to bylo najednou jako, ty cože. Hlavně jak, jsem dělal tu uměleckou školu, tak to bylo takový jako hodně uh, rozvíjení sebe samotného. A najednou jsi prostě v korporátu, kde musíš myslet fakt jako jako společnost. Prostě tam fakt hodně takhle mysleli a ne, ne jako jednotlivec. Takže to bylo jako, to bylo wow velký. To mě jako taky to vlastně pomohlo. No. A pak už, pak už jsem si vlastně našel uh, v oboru zaměstnání, protože už jsem věděl, že teda na tu vysokou nepůjdu. Zase jsem si skoro taky jako, jsem mezi málo lidí z naší třídy, který šel opravdu tou cestou, co studoval. U nás hodně lidí ze střední nešli nakonec tou cestou. U nás taky, většina lidí z těch 30 zhruba, tak si myslím, že nás to dělá tak 6 no. Šest, hmm. třeba, nevím. Protože tam nebo to ještě opravdu jako makaty potom, no. Že jako jít. Ta škola ti jako neudělá celýho. No jasně, že ti neudělá celýho a hlavně tak když se hlásíš na tu střední školu, tak máš třeba trošku jako naivní představy o tom oboru hmm. a pak zjistíš, že jako jdeš na kreativní obor, jako jsme šli my, ale ve finále to až tak kreativní úplně není, no. Realita je jiná, no. Ne všichni můžou být ty umělci, kteří si dělají, co chtějí, ale pořád jsi nějaký zřadový zaměstnanec, no. Hmm? No a jak to máš teď a jak jsi to měl s autoritama? No... Já třeba úplně nemám rád, když ta autorita, co je nad tebou, nebo ten třeba ten nadřízený, tak si automaticky vydupává tu autoritu, i když se třeba chová nějak jako blbě lidsky, nebo třeba kolikrát jsem i viděl, že třeba nějaká autorita na tu pozici úplně neměla, ale tu práci prostě dostal a přišlo mi, že i ty autority, který bylo vidět, že na tu práci nemají, tak si tu autoritu prostě vydupávali e, násilně, jo. Hmm. A to není jako moc úplně cesta pro mě, protože když si někdo násilně vydupává u mě autoritu, tak u mě tu autoritu akorát ztrácí. Hmm. A já jsem uznával vždycky autority, který uh, opravdu pro mě autoritami byly, v tom smyslu, že jsem věděl, že o té své práci jako vědějí hodně, že se chovají v rámci možností nějak jako slušně, lidsky k těm svým jako podřízeným. A že to mají prostě obecně jako s nějak srovnaný hlavě, jo, takže mm, takový ty typy, který si to jako mm, Musí, nebo mají potřebu z toho vynucovat násilím to autoritu, ne jako fyzickým, ale jako celkově hmm. nějakým nátlakem, tak tu autoritu u mě prostě ztrácí. Hmm. A ve škole jsem to třeba jako měl, že jsem ty autority, ty učitele vlastně uznával, ale v té práci mi to přijde asi trošku jiný. No. Hmm. Je to mám úplně stejný jako ty? Uh, taky si myslím, že autoritu si vlastně člověk musí zasloužit, že se nedá jenom přeřadit. A ve škole jsem to měl... Já jsem hodně respektoval učitele, byl jsem jako takhle v pohodě, ale děli si tam některé niance, kdy jsem si třeba i musel postavit učitelce, protože jednala nefér. A... Protože že jsem, jsem vždycky jsem a byl jsem i takový jako férovej, chtěl jsem spravedlnost. A když jsem viděl, že ta učitelka to tak nedělá, tak jsem jí to řekl a šel jsem do toho vzdoru. A vím, že teda jako vždycky spolužáci se mě koukali a nechápali, protože byli prostě by klasický vlastně ovce. A vůbec jako nepřemýšleli nějak jako svojí hlavou mi přišlo často. A čím třeba jsem byl starší, tak jsem pak možná jsem ty možná ty inspiroval ty uh, spolužáky. A bylo vidět, ale že jak jsme byli starší, tak už to taky chápali, že jako jde o tu spravedlnost vlastně. A no měl, jsem, měl jsem docela s tím trošku problémy, i jsem byl v ředitelně kvůli tomu, a jako na koberečku, ale nic se mi nestalo, protože jsem měl pravdu. prostě hmm. Byla to, Pra, prostě jsem šel za, za pravdou, takže to vlastně ve finále nebyl takový problém. Jako bylo to problém, to, to ředitelka právě řešila to, že, o, že tam vlastně je jenom jako vzdor že to vlastně asi není úplně správný, ale vlastně to bylo správný. Proč byste tak jako ne, nedělal, že vlastně v demokracii je tohle vlastně důležitý takovéhle myšlení mít. Vlastně kritický myšlení. Jo, že o tom to je, o tom je i demokracie, že jo. A ty děti musíš taky takhle vlastně vychovávat. Takže tam jsem měl docela dost problémů jako dítě. Ale vždycky to bylo nakonec v pohodě. A hlavně i jsem byl nejhodnější z té třídy, což je taky paradox. Že proto se vždycky jako hrozně jako v najednou lekli ty učitelky, vůbec nechápali, jo? že já zrovna, já hodný poslušnej, jsem schopný jim říct, ne, takhle se to nemá dělat, děláte to špatně. Jo, že v tom to bylo taky takový jako vlastně vtipný. Úplně hmm. tě vidím. <laughs> tak mi vždycky říkáš, ne, takhle se to nedělá, dělá se to špatně. Děláš to špatně. Jo, ne, takhle. <laughs> no, tak o tom mluvím, no. <laughs> no, tak prostě pravda vítězí. No a dejme tomu teda, že jsi v práci, hmm. získal jsi tu práci, prošel s pohovorem, pracuješ tam, jsi tam šťastný, splňuje to všechny tvoje požadavky. Jaké, že by se to někdy stalo. jo, jo, jo. Pak přichází ta fáze, kdy najednou zjistíš, že musíš z té práce odejít. Tak jaký proto máš takový ty nejčastější důvod, když odcházíš z práce, když třeba dáváš výpověď? Nikdy to není moje vina. Samozřejmě, to nikdy není. Třeba když vidím, že se mi nadřízený nezastane. Jo? Že ono se stává, třeba nevím, že uděláš třeba nějakou chybu, děláš nějaký mm, špatný krok, ale to tě jenom posílí. Dělat chyby je správný, protože ty tě posouvají nejdál. Jako jo, tak když ji uděláš po 150. to samou, tak už to úplně není dobrý. Tak samozřejmě, to je jako taky špatně, jo? ale když, když, vidím, že mi, se, mi třeba nezastane v nějaký věci, Třeba ten nadřízený, a vidím, že to je vlastně špatný. A není tam uh, ta komunikace, jo? že už není vlastně cesta nějak hmm. to vyřešit. Tak to si myslím, že je nějaký jako signál odejít. A mám to hodně spjatý právě možná s tou autoritou nebo s tím nadřízeným, že na tom mi jako hodně záleží. Prostě vlastně nadřízený není to lehká práce, ale musí, musí se správně chovat samozřejmě. Že to je pro mě důležitý. No a samozřejmě pak taky peníze. Když jich je málo, tak papa. pá. pá. Pávlo, kde dál. <laughs> tak nemůžeš tam dělat jako zadarmo, jako to, to je jako klasický, jako tam do práce nechodíš jenom kvůli dobrému pocitu, ale hlavně kvůli těm penězům, že jo, to je vlastně ten základ, proto chodíme do práce. Já jsem odešel z prací jenom třikrát. Hmm. Víc prací jsem neměl. A poprvé to bylo proto, že jsme si tam asi úplně nesedli ani osobnostně v tom týmu. Bylo to tak jako poskládaný z absolventů škol a hodně z nich právě mělo úplně jako rozdílný názory na všechno a podmínky a tak. Takže byl jsem rád, že to byla moje první práce, že jsem se tam jako nějaký věci naučil a aspoň jsem si tam srovnal hlavě to, co chci v té další práci dělat, protože jsem tam spíš jenom nastupoval kvůli tomu, abych měl práci po škole. Hmm. A takže to jsem odcházel spíš jako z těch osobnostních důvodů. Já jsem si tam úplně nesedl s tím týmem. A v druhé práci jsem odešel spíš jenom protože jsem vlastně musel. Protože ta firma v jednu chvíli začala tak maličko trošku jako krachovat a dost se to jako projevilo úplně na všem a já jsem jako viděl, co je v plánu do budoucna, protože jsem tam byl na trošku jako vyšší pozici a věděl jsem, že je čas opustit loď, než se potopí. A loď to nakonec teda ustála, dost teda narazila, ale jsem rád, že to jako přežili a nějak to ustáli. A teďka jsem vlastně naposledy, to byl asi můj jako nejhezčí odchod, Hmm. Tak jsem vlastně ze seznamu odešel, hlavně kvůli tomu, že už jsem si tam jako neměl moc jak posunout dál, ani jako, jako kariérně, tak tak v tom seberozvoji, nevím, jak to mám říct, že už jsem se tam fakt jako cítil jako doma. Mě papuče, nohy v teple a čajíček, takže jsem vlastně odešel jako si myslím v nejlepším, Jo, že mě samotného to ještě jako až tak jako tam neštvalo, abych se tam jako dělal nějakou, nevím, jak to říct, revoltu, nebo byl prostě jako naštvaný na tu firmu. Pak by se to jako odrazilo na těch vztazích. Takže to byl takový jako nejhezčí odchod, že jsem vlastně odešel v tom nejlepším momentu, v jakým jsem mohl. No. Hmm. Takže jsem úplně vyjmenoval všechny možné důvody. Ano, konkrétní. <laughs> No, my bychom na konci vám určitě chtěli popřát, abyste si vy našli nebo abyste měli svou vysněnou práci, na které budete šťastní a spokojení, a oni s vámi. Samozřejmě je to obou je to takový, dá se říct, vztah taky. A my hlavně děkujeme, že nás stále posloucháte, že nás odebíráte na. YouTube a že nás sledujete na sociálních sítích. Ano, my děkujeme, protože díky tomu se tohle pro nás stává takovou jako druhou prací pomaličku, postupně, takže děkujeme. Takže děkujeme, že nás podporujete na Hero Hero a snad nám nedáte výpověď. Tak jo, uvidíme se zase příště a nebo uslyšíme. Ahoj. Mějte se krásně. Ahoj.